Takže ještě jednou Sixtová, sociální pracovnice asociace CEPA, a tento příspěvek právě má být takovým tím shrnujícím za asociaci CEPA, jak naším souborem aspoň těch hlavních služeb se snažíme vlastně podpořit, aby naši klienti měli méně komplikovaný život. Nemůžeme říct, že bez komplikací, ale věřím, že když se to sejde a ty služby tak nějak jako se poskládají a vyjdou všechny krásně návazně, tak můžeme leckomu pomoci. Tak určitě bych začala službou odborné sociální poradenství, ve kterém jsme v týmu s kolegyní Monikou Kupkovou, Šárkou Plašťákovou, naší novou vedoucí, a určitě s Zdeňkou Faltýnkovou, která vás všechny srdečně zdraví, dnes tady nemůže být, protože právě lobuje za dobré podmínky našich klientů na ministerstvu zdravotnictví, takže srdečné pozdravy od Zdeňky. A pro ty, kteří nás neznáte, tak krátce shrnu, že to naše odborné poradenství zahrnuje jak tu oblast sociální podpory, běžné takové ty příspěvky a dávky pro osoby se zdravotním postižením, tak právě tu oblast té, řekněme, zdravotní podpory, kdy paní Faltýnková může klienty podpořit třeba v těch tématech bezbariérové úpravy domácího prostředí, výběr těch prvních pomůcek, vozíku, sedáku, nebo i samozřejmě velké významné téma prevence zdravotních komplikací, protože jak už tady v tom předchozím bloku bylo řečeno, tak dekubity jsou velkou hrozbou a klíčem tedy je mít vybrané vhodné pomůcky, vědět o těch preventivních postupech, hlídat si své tělo a kdyby náhodou někde něco vzniklo, tak rychle dělat ty další opatření, aby se komplikace případně neopakovaly. Poradenství je samozřejmě bezplatné a klienti ho mohou čerpat opakovaně. Týká se to jak samotných lidí, kteří se na vozíku pohybují, tak jejich blízkých a podporovatelů. Další naší službou, jak jsem zmínila, právě ta prevence zdravotních komplikací je klíčová. Člověk musí být zdrav a v dobré kondici, abychom ho mohli nějak jako podpořit k nějakému sociálnímu zapojení, třeba až k návratu na trh práce nebo k jiným způsobům aktivního života. Takže takzvaná laboratoř zdravého sezení je vlastně část té služby Zdeňky Faltýnkové, kdy se opravdu klientů může věnovat velice individuálně, jako s velmi významným časovým rozsahem a individuálně hledat ty pomůcky a úpravy, aby tedy daný klient byl zdravotně zajištěn v oblasti pomůcek. Teď je tady významná služba peer mentoring, kterou krásně představila kolegyně Lucka Marková před chviličkou, a já bych ráda řekla, že naši kolegové peerky a peeri jsou tady v mnohém osobně přítomni, takže doporučuji, podívejte se dobře na ty fotografie. Dohodli jsme se, že se tady nebudou muset hlásit, já jsem peer, ale právě tou formou, že se můžete podívat a potom v nějakých pauzách a zákulisích a u kafíčka můžete klidně, koho chcete, kontaktovat a zeptat se. Takže máme tady Marušku, máme tady Eriku. Kristýnku jsem neviděla, ale je možný, že... Je tady venku, výborně, takže i Kristýnku najdete. Lucka je tady, Jitka, Pavlína, Aleše jsem viděla, Tomáše, nevím, jestli Honza Mikeska je tady taky. Ano, všichni jsou tady. Mates, což je Honza Matoušek, Luboš je tady, Tomáš Potůček, taky náš velmi zkušený pír. Kamil je tady, druhý Kamil je taky tady a Pepu, nevím, jestli jsem dneska zahlídla, ale jistě jsou tady všichni. Takže určitě i vy máte možnost v pauzách píry kontaktovat, vyptat se na to, co vás zajímá. Je tady koordinátor peer mentorů Marek Jonči, tady připomáhá s obsluhou kamery, takže také je tady k dispozici, a Lucka Marková, teda jako sociální pracovnice pro tým peerů, i ta je zde přítomná a k dispozici všem.
Jak už zaznělo v tom medailonku paní Petrové, CEPA má významnou službu v oblasti bydlení. Setkáváme se velmi často s tím, že lidé s poraněním míchy v době, kdy odcházejí z rehabilitačního ústavu, tak vlastní bydlení ještě nemají vyřešeno. Buď je potřeba vlastní bydlení upravit, rekonstruovat. Někdy se stane, že se člověk do svého původního bydlení vůbec vrátit nemůže. A nemůžu říct, že bychom mohli podpořit všechny. To bohužel na to naše kapacity nestačí, ale máme k dispozici 5 startovacích bytů od městské části Praha 10, tady kousek od centra Paraple, a máme jeden byt magistrátu hlavního města Prahy na Chodově, takže můžeme provozovat 2 různé projekty, startovací bydlení, které právě na startu po změně zdravotního stavu má třeba roční podnájemní smlouvou pomoci překlenout tu nepříznivou bytovou situaci, kdy daného klienta provázíme a podporujeme v tom, aby, když mu ta smlouva končí, aby tedy mohl někam do toho svého. A v rámci projektu tréninkové bydlení vlastně můžeme podpořit až 2letou podnájemní smlouvou lidi s vyšší míšní lézí, tetraplegiky. Mnohdy jsou to ti mladí muži, samozřejmě i ženy, o které mnoho let pečovala rodina a často jsme od nich slýchali, ta máma se stará dobře, ale já vidím, jak stárne, nechci zůstat na krku a chci si zkusit, jestli jsem schopen nebo schopna bydlet sám. Takže v tom tréninkovém bydlení dáváme ten delší časový úsek prostoru a naši podporu, aby si člověk to samostatné bydlení vyzkoušel a mohl pak naplánovat to vlastní. Pro ty, kteří potřebují se přepravovat do práce za rehabilitací nebo obstarat svou rodinu, tak určitě pro všechny, kteří jsou běžně mobilní, můžeme nabídnout službu půjčování automobilů s ručním řízením. Je to díky podpoře společnosti Škoda Auto. Máme k dispozici 2 vozy. V jednom je úprava ručního řízení pro paraplegiky, v druhém je úprava ručního řízení pro tetraplegiky. Máme rezervační systém, takže pokud vy nebo víte o někom, kdo za půl roku bude potřebovat půjčit auto, tak neváhejte, ozvěte se. Můžeme mít rezervaci právě pro vás. A abychom podpořili to předávání informací, protože samozřejmě víme, že každý ví něco užitečného, čím by mohl podpořit někoho jiného, tak třeba právě projekt Vozejk Map, mapa bezbariérových míst, jak jsme v náhledu chtěli ukázat, nejenom v České republice, zahrnuje tedy možnost filtrovat si, že hledám v dané lokalitě bezbariérové ubytování, nebo jenom někde projíždím a potřebuji si skočit na oběd, ale aby v té restauraci nebyly schody a aby tam byl záchod pro vozíčkáře. Jsou tam samozřejmě další parametry, lékaři, sportovní aktivity nebo prostory a tak dále. Takže kdo ještě Vozejk Map nezná, určitě si můžete zadat jako webovou stránku nebo stáhnout jako aplikaci do mobilního telefonu. A určitě pro ten přenos informací, které jsou užitečné jak pro samotné lidi, kteří se pohybují na vozíku, tak pro jejich blízké, tak jsme zřizovatelem a provozovatelem komunitního portálu Vozejkov, kde najdete aktuální informace, pozvánky na akce, můžete využít anonymní poradnu, kterou zodpovídá právě naše oddělení odborného sociálního poradenství CEPA. Takže i tento web je k dispozici, aby vás podpořil. Stává se, známe to, že když klient odchází z rehabilitačního ústavu, tak jeho vlastní pomůcky ještě nejsou vyrobeny nebo dodány, typicky vozík, sedák, takže byť nemáme velkou půjčovnu pomůcek, tak v mnohem, troufám si říct, zachraňujeme klienty v tom počátku, kdy říkají, zítra mě pouštějí z rehabilitáku domů a nemám prostě na čem sedět, nemám vozík, nemám sedák. Takže pár vozíků, pár sedáků. Máme tady jako ojedinělá služba, řekla bych jediní v republice, máme švýcarskou pomůcku Swistrek, což je elektropohon adaptovaný s dětskou cyklosedačkou. Je to vlastně pomůcka, kterou podporujeme maminky na vozíku, aby mohly sami jezdit venku se svým dítětem, bez asistence pro maminku, bez asistence pro dítě. Takže Swistrek je opravdu unikátní pomůcka, kterou můžeme nabídnout. Půjčujeme elektropohon
Freeride, což jsou takový ty běžný řídítka, což už dneska leckdo využívá, ale u nás máte možnost si vyzkoušet nebo na krátkou dobu zapůjčit. Tak jak jsem říkala, přes ten dobré vstupní informace a dobrý zdravotní stav míříme dál až k takové té socializaci ve smyslu aktivně se zařadit do toho původního života a k tomu určitě patří i náš projekt tréninkového zaměstnávání, které realizujeme ve dvou second handech Hvězdný bazar na území Prahy. Ale ráda bych řekla, že právě za prací v bezbariérovém prostředí na částečný úvazek k nám dojíždějí i kolegové do Hvězdného bazaru, třeba z Žatce. Že říkají, tak co dvakrát v týdnu prostě dojedu tu delší vzdálenost, ale jsem rád, že mám práci prostě tam, kam se dostanu a kde se můžu teda podílet na nějakých užitečných aktivitách. Hvězdný bazar to není jenom prodej zboží second handu, ale samozřejmě dalšího zboží, práce s kasou, práce s těmi zákazníky, práce na prezentace zboží v rámci sociálních sítí a tak dále. A ozývá se poměrně větší množství zaměstnavatelů, kteří zase potom rádi nalákají ty naše současné zaměstnance Hvězdných bazarů, aby jako osvědčené přetáhli na otevřený trh práce. Takže jsou i tací, kteří se prostřednictvím Hvězdného bazaru potom posunuli do nějakých nadnárodních firem a už tak jako chodí normálně do práce. No, jsem u konce. Už vám tady visí pouze kontakty, ty základní najdete samozřejmě na webové stránce cepa.cz. Telefonní čísla jsme uvedli k nám do sociálního úseku, kde vám samozřejmě, pokud zavoláte, řekneme všechny podrobné informace k tomu, co vás bude zajímat, nebo k našim službám. A jenom neváhejte se ozvat a pokud máte v okolí někoho, kdo by naše služby mohl potřebovat, budeme rádi, když předáte kontakt. Děkuju, pěkné odpoledne.